Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou H2. Pustíme se do třetího cvičení, které zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video. Ano, vypracujte, vraťte se. Porovnáme řešení a ještě si přidáme jedno interaktivní cvičení. Tak, dejte se do práce. To. Výborně. No a teďka se vás zeptám. Začali jste práci čtením zadání? Aha, to jsem rád. Takže ještě já. Říkej, přečti a napiš. Tak, řekli jste si, co je na obrázku? Aha, že tam jsou váhy, nabídka slabík, váhy cí, vybrali jste. Váhy, takhle, ze slabik váhy a postupně jste napsali v, a, h, i. H se má rádo s tvrdým i. Tak, tady jste úplně nevěděli, možná, jak se jmenuje ta dívka. Nabídka slabík půha na H, na a postupně H, A, nějako mi to skáče, N, A. Tak, tady jsou hory, ký hory, hory a píšeme tak, aby mi to neskákalo. H, O, R, I. Tak vy to máte asi napsané lépe. A poslední, house, house, zo, house. Tak, hou, se, o, to jsou dvě písmena, se. Kontrola. Váhy, hana, hory, house. Výborně. Tak, a sliboval jsem ještě interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. Holí. Říkal slovo holí. Tak, a vy mě pomozte tím, že mi nadiktujete jednotlivé slabiky. A teď neslyším, jestli krátce nebo dlouze. Jo, lí, holí, další. Husa. A slabiky? Dobře. House. Hned po slabikách. Mhm. Houká. Dobře, složili jsme slovo hází. Sahá. A já nemůžu najít tady. Mhm. Váha. Ještě jednou. Váha. Aha, ne váha, ale váha. Váha. že se rozhodnout váha hora Houpá. Mhm. další nohy fajn já si myslím, že to by stačilo, že dělení slov na slabiky vám jde. A dokonce i psaní slov. Dobře, skončili jsme třetí cvičení a už se těším na následující.